Co všechno v dnešním díle uvidíte. To je dobrý. Co myslíš, máme šanci vyhrát? No jo, sopro. A šance je u každýho, že vyhraje. Tak. Uf, drž mě palce, jdu enchantovat. Držím ti všech... Fire Aspect 2 na diamantovým, tak pojď a jdeme spojit se sharpnessem, kolik to bude stát. Tam, ty máš Fire Aspect? Jo, na dia. 10 levů. Tak to jdu. Kde jsou ty emeraldy? Je? Co? No, kláčky. Já mám 44 diamondů. Tady... Tak čau to lidi, tady je Michal a Kovik. Ahoj. A vítáme vás u mého dalšího Let's Play s fanouškem. Tentokrát jsem tady s Kovikem a jsme na serveru Game Team. A co jsi si vybral za minihru? Annihilation. Jo, a můžeš ji nějak popsat těm, co ji třeba nehráli? Jaký jsou vám pravidla, nebo jak to vypadá, co se vám dělá? Jedná se o to, že jsme rozděleni do týmu. Vlastně to se pak ubírá, jestli jsme třeba do dvou nebo do čtyř. A každý tým má určitý vlastně svůj cíl, že musí zničit tomu protějšímu týmu Nexus, což je N-Blocks. N-Block a musíme ho prostě zničit, každý Nexus, vidíte, tak jsme tři týmy, a každý Nexus má 75 životů a prostě musíme a získáváme suroviny a vylepšujeme si a tak. Tak klikni na tu ovečku a dej green. Green? Mě to zabilo. Tak jo, jsem tady. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme čtvrtek 21. července, 4:04 odpoledne, tak stopky běží a co tu je? Co mám dát? Když klikneš na ten diamantový blok, na tu, no, tak dej si kit horník, to je takovej... Horník je kumpáč, jo. Zabilo, tak jsem tam. A když vytěžíš nějakou surovinu, tak ti to dá dvakrát víc. Aha, a tohle je ten náš Nexus. Jo, tohle je náš Nexus. A s ostatní nepřítelé mají taky Nexus. Jasně. A my jim ho musíme zničit. A ty Nexusy vypadají pořád stejně, ne? Prosím? Ty Nexusy vypadají pořád stejně. Jo. Právě, že když ho vykopeš, ten Nexus, tak ti to ubere v těch životech 75 na to, na 74. O, jasně, chápu. A právě tady si natěžíš ty irony a tak. A jasně. Od fáze 3 můžeš těžit i diamanty a to máš taky vpravo to, uprostřed. To tam máš taky, takže... tam až bude, jak je čas, tak tam máš fáze 1, tak až tam bude fáze 3, tam můžeš těžit diamanty. Jo. A kde je nějaká pec nebo to, aby jsem si mohl to železo přepálit? Pec? Tady. A jo, už tady. Vidím. Jsem zase slepej, díky. A nikdo mě to nevybere, když si tam tak dám, ne? Ne, to ti nemůžou vzít, to ti nemůžou vzít. Tak, já už si přepálu nějaký železo, tady nic. A když si dáš do Ender chestky nějaký věci, tak ti to taky nemůžou vzít, ale když si to dáš do té normální, tak to jo. Aha, tak jo. Zase to dávají do drčestky, která je tady. Jasně, díky. A když vytěžíš třeba listí, tak ti z toho padnou ty jablíčka a většinou já dělám to, že si natěžím goldy tady a udělám si golden apple. Jo. Tak, akáciový dřevo. Tyčky. Tak. A už si udělat meč. Tak, mám meč. Udělám si sekeru. Aha, na sekeru potřebuji ještě jedno, tak. Krát. Kolik času? Ještě dvě minuty, dobrý. Tak. Goro? No? Ty stříháš přes jakou věc? Kamtá si já Studio 8. Jo. Kámo stříhá přes Movie Maker. A právě, že já teďka budu stříhat na tom, na
jakože na počítači. A, no. Tak, a chtěl bych nějaký jakože stříhací programek nějak najít. Jo. Co to jídlo? Jídlo, no. Počkej, on to bírá jídlo? No, no. Za to. Uf. Brnění si teoreticky nemůžu udělat, co? Cože? Brnění si teoreticky nemůžu udělat, co? Můžeš z těch ironů. Můžu? Tak ty krásou debility, že ho za? Když vytěžíš dýně, tak ti padají dýňový koláče, což je výhodnější, než abys tady kopal meloun. Jasně, ah. Paráda. A nejlepší je to těžit tím... Aha, oni se ji obnovujou. Aha, to nejlepší je těžit sekirou, ty. Sekirou, tak počkej, tak já zničím tu dřevěnou konečně. Já se mi neplete v inventáři. No, kolik si to tak natěžíš? No, tak já těžím většinou kolem 20. Jo, tak. Já si taky nějak tak. A to doplňuje kolik tady to? Tohle? Tohle myslím, že jak je steak? Steak dark 4 nebo 5? Jo, to je celkem dost. Ale dýně dávají 4 nebo 3, nevím. Jasně. A melony dávají půl a celou. Až celou. Tak jo. Já si natěžím aj nějaký dřevo. Já, něco se stalo. Další fáze. Hráče se otevře... hranice teda. Ne, tak už hranice nevím. Se otevřely, takže už můžeš ničit Nexusy. Počkej, já tam ještě něco psal. Nexus nelze poškodit. Fáze 2. Jako ten náš? Je to tam napsaný. Je to napsalo v chatu. Hranice se otevře, Nexus nelze poškodit. Aha. Takže ještě chvilku. Jak jsou diamanty, tak asi od fáze 3 jsou. Jo? Mhm, já nevím, já jsem pěkně dlouho Annihilation nehrál. Na to hraju poprvý, takže. Jo? Mhm. 12. A to už by železo mělo stačit. Máme někoho na stráži, aby již tak hlídal, že by sem někdo šel? No to není třeba většinou, tady máš na spawnu asi 10 lidí. Jo. Počkej, já se uklidím tady to, ať se mi to neplete. A já ti ukážu tu nejlepší taktiku, jak mít jenom pro sebe diamanty. Jo. A když ničíš diamanty, tak se ti taky respawnou. Mhm. Tak, ještě kaloty, já budu mít kompletní brnění. Oh, čantlý věci. Ale emeraldy, budou se mi hodit na něco. A efficiency 2. Chceš ironový meč? Ne, díky, už mám. Bude mi na něco 20 emeraldů. Jo, můžeš, jo, to jsem ti ještě neřekl. Když si chceš enchantnout, tak si můžeš, tak tady máš na výběr, buď emerald bloky, lapis bloky, nebo diamantový bloky. A když dáš, jak je to první to okýnko, prázdný, tak do toho dáš tu věc, kterou chceš enchantnout. No. A vedle toho, tu druhé okýnko dáš nějaký blok, buď lapis, nebo jakože čím dražší, tím ti to bude dávat lepší enchanty. Jo. A no a pak tam budeš mít knížky na výběr 5, 10 až 15 levelů. Jo, tak chceš nějaký emeraldy, mám jich ještě 11. Není třeba, mám taky. 10 levelů, 15 levelů. A hodně se ani na těch emeraldech hodně dobře XP. Fire Aspect 2 na meč, pěkný. O, tak to je pěkný. 8, 10 železa už by mě na kohoty mělo stačit. A když vytěžíš štěrk, tak ti z toho spadne to, šípy a tak. Šípy. Z čeho si můžeš udělat šípy. Jasně. A i to, a i ty. Red mají hacky. To je jasný. Za to. Bude se na něco hodit za to asi, ne? Počkej, jídlo se mám takhle. Meč mám. Jak to tady vypadá vůbec? Co to je? Vůbec to vypadá docela zajímavě. Tak. Železnou sekiru, že ta dává taky damage.
Čili, takže já mám železný brnko, přemýšlím, jestli ještě něco bych chtěl, ty jo. Emeraldy. O, až bude fáze, až... Jo, teďka udělej to, že si natěž úplně co nejvíc bloků, dřeva. A uděj si z toho normální bloky. A uděj si, a pak ti ukážu teda tu taktiku jenom pro sebe, diamanty. Jasně, takže... Co nejvíc dřeva je zhruba kolik? Tak... já mám třeba stack a 8, tak stačí stack 40 něco. Surovýho nebo opracovanýho? Opracovanýho. O, tady mi někdo hodil ten luk. Jau. Tady jsou... Já tady vytěžím štěrk. Jo. Padaj ti... Jo? Padaj ti z toho? Jo, dobrý. Oni ti z toho aj padaj, ty šipy. Jo. Dobrý. Aha, už se zabíjej, ty kráso. Už někdo od nás umřel. Tak. Mám... 46 surovýho, tak kolik mě to dá? Skoro necelý 300 taky. No, to je dobrý. Tak. Ještě to chci. Zlato. Zlato nepotřebuju. Kde jsou ty diamanty stavny? Jo. Já ti to ukážu. O, bacha, už se tady fajtí, už se tady fajtí. Už? Aha. Dobrý, někoho jsem zapálil teďka právě. A odběhl k ním. Tak, červený ho jsem zapálil. Šmejt. Tak fajn, aspekt je dobrý. Goro se s nikým nemazlí. No ne. No fakt ne. Jinak? To mě celkem štve, že bude tmavý video. Kdo mi dá Infinity za flame? Nikdo. Tak zkusím nějaký enchant na noc. A já si ještě pro nějaký... Bacha, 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 bacha! Červenej. Dva dokonce. Jo, dva no. Pojď to sundáme. Snažím se, že ho nemůžu doběhnout. No nic, kašlu na něj. Vnímají scouty. Kašlu na něj. Dobrý, někdo ze umřel od nich. Červenej. Já si ještě pro nějaký dýně. Fáze 3. Aha, vidím, 20 vteřin ještě. Proto si beru ještě nějaký jídlo. Pro jistotu. Ty už jsi šel tam? Cože? Ty už tam šel? No kam, na ty dia? Ne, ještě ne. Čárk dnes 3. To není špatný. Tak pojď stak. Tak, mám stak těch koláčů. Diamanty se ho vykopat, tak kde jsi, abych šel ještě tak s tebou? Tak já se tady ještě natěžím nějaký, tak nebo pojď už na ty dy. Jo, a tak kde? Tak čekej na takže mě. Takže tady potřebuješ jako Bed Wars, anebo Sky Wars. Mhm, a někdo takže už tam od nás je. Takže tam je diamanty a tam už je zelenej, tak... Ten je náš, tak. Ten náš, ten je vlastně náš. Jo, co to bylo? Spadl. Tak já jdu stavět dál, budu pokračovat. Snad se na ně nikdo nepřijde. Ale od nás tam někdo už je, takže... To nevadí, ne? Ne. Tak když je od nás, tak čemu mi to mělo vadit? Tak ještě kousek. A právě, že to je dobrý u horníka, že budeš dostávat dva diamanty. Oh. Jako je... Level 11. Vytěžení. Počkej, tak. No, tady to asi nejde skopat, tak. Jde. Jde? Tak. Můžeš jít, protože to už to je kopnu. Tak. Tak, tak, tak. Opa, jsem nahoře a to nic tady není. A já už mám 4 diamanty. A jo? Mhm. No a někdo další umřel? Jinak se zabijou navzájem. Dobrý, ten je od nás. Jo, hej, to je totiž nějaký... Speedování. Tak. Jestli chceš, že by mi zbyly nějaký dia, tak já ti když tak něco dám. Já dík, já to ještě tím budu hýdat, aby se náhodou někdo nepřišel.
Aha. Aha, tam jo, už probíhají souboje na mostě. Já budu těžit a ty budeš hlídat. Dobře, a tam už probíhají souboje a dobrý, někdo tam právě umřel. Tak já zkusím. To je dobrý. Hele, jdi já tady dole. Sakra, to je šmejt. Máš za sebou dia, za tebou jed tady. Jo. Tak ne, já ti dám zatím půlku. OK, díky. Jo, dobře, máš. Čověče, myslím se... Ale ne, mně se tady ten meč líbí, ten Fire Aspect. Ten je teď dobrý. Jsou to moje dia. Počkej. On tady ještě někdo? Má hodně naspeedovaný krumpáč. Tak já zatím na ten ostrov budeš tak bránit. OK. Já ti tady poberu nějaký dia. OK, díky. Oh. Tak, ale je to někdo? Jo, jsou tady. Kratší se budu držet jich, protože by se hodně rychle mohl umřít. Já přemýšlím, mám si udělat diamantový meč nebo ne? Počkej, já si udělám diamantový armor spíš. To já bych si udělal a právě bych si ho enchantnul. Bacha, už a je tady. Až by třeba Fire Aspect nebo nějaký lepší, než máš na tom Ironovém, tak bych ho používal. Jo. A jestli máš nějaký dva enchanty, tak je spoj. Nemám, mám akorát ten meč enchantovaný jeden. A toho si nechám, toho si podaj. Co? Jenom jeden máš enchantlej? Já jenom ten jeden meč, ten Fire Aspect. Jo. Tak počkej, tak já si zkusím enchantovat něco dalšího. Tak, zkusím meč. Když tak budu používat ten. Já se vrátím domů a hodím ti teda nějaký ty dia. OK, počkej, tak. Já si ještě udělám Emerald Block. Tyjo, tady už jsou... Ta počky, jsem za tebou, tak já ti hodím. OK. Kde jsi? U enchantu. Jo, tady, tak já ti hodím. Ale jo, pojď, posledně se to vypadá. Sharpness 3. Na diamantovým. No. Jakže se to dá spojuje? To není, ale úplně ne zas špatný. Šlo by to spojit, sakra, on tady nespojí do háje. Co myslel, že ty dva meče nepojou spojit. 9 attack damage. Chceš Fire Aspect? Jo? Hodil by se. No, chtěj, hlavně ti to nikdo nesebere. Díky. Jo. To je ten Ironovej? Jo, to je ten můj Ironovej, co tady je. Sharpness 2. Počkej, chceš tomu ještě Sharpness 2? O ne, dobrý, nepotřebuju. Já mám, na tom... Mám knockback... Clockpack 1 a Sharpness 3, tak já si je spojím. Někdo hoří, bacha, už je tady. Ty on mě zapálil. Cože? On mě zapálil, je tady červený. A já umřu, vodu. Dobrý, půlka, ty kráso. Kdybys umřel, tak já bych ti vzal věci. OK. A pak, jo. Jo. Můžu udělat. Bacho, oni jsou možná nahoře, co už tam chodí na tu nahoru. Co se tam děje? Nic? A tamhle je tebe bílet. Počkej. Oh, ve vodě je červený, bacha. Ve vodě směrem k diamantům je červený. Já jdu zabít. Knop 2 na diameči. Co zatím hodím do čestky. No počkej, ty šmejde. Ty já mě s prutem, jo? Ty co je šmejt, kde je? Jo, co to bylo? To je, který to je zelený, dobrý. Jo, a tady se nevyplácí dělat to strenčky. Ne, proč? Protože když si třeba uděláš ten, jak si můžeš dělat ty strenčky, tak třeba on ti to někdo může sebrat. Protože to není jakože jenom pro tebe. Tom, oni ti to... Takže třeba ti to rozbijou. Jo. A ty už úplně v píp. Ty mi tady máš ještě dia armor. Tady pokradu emeraldy. Když ty chceš, můžu ti dát ještě dva, takže... Co? Emeraldy. Dobrý. Já to mám kvůli jenom těm, jakože expům. Jasně. Těžím, protože tady se hodně dobře expí na tom. Hele. Sharpness 4.
Sharpness 4 na diameči a... Pomoc! Knockback 2. To je dobrý. Dobrý. O, tam leží Ironovej enchantnutej meč. Z Sharpness 2. Já mám... Sharpness 3. Tyba, tady je vidr nějakej. Kdo? Vidr. Jo, tak... To, když ho zabiješ, tak dostaneš nějaký ty... jakože bonusy pro tvůj tým. Ne, já hodu. Tak na toho kašu teda. To když zabijou. Ho zabiješ, tak třeba když budeš, když někdo bude ničit ten, jako ten Nexus. Ale Team Blue byl eliminován. Aha, už jsou zničení. Byla nějaká rychlovka. No. Kašu na to, tyjo, ten vidr mě mám zabil, kašu ani. Ať ho zničí někdo jiný. Já si udělám meč a jich mám pát diamantovej. Budu se... Co to je? Team Red? Co jsi mám tady to? Ty jsi tam. Dobrý, někdo další umřel. Fáze 4 už to konce. Mám Sharpness 3, kdybych si dát někoho zabil. A tady nikdo není. Tady náš. A pod nějaký enchant je dobrý. A kašlo, to. Knopek 1, zase. Zkusím se něco nakopat. Efficiency. Kolik? Jak je to emerald? Já nedostanu ten fire aspect na ten diamant. Já jdu na dia. Chceš nějaký dia? Ne, dík, já ještě mám tyto snědá, takže... 4, ne. 17, počká to zkusit. O, já mám 24 apple. 17, 19, dobrý. O, tady jedný. Zrovna teďka zabili taky někoho červeného, co bylo u nás. Kámo, já mám úplně rychlej krumpáč. Jo. 23. Já mám 15 levů, dobrý. Chci udělat další emerald blok a... Jdu si zkusit další enchant na dia krumpáč. No ne, krumpáč meč. Už jsme jenom proti red. Mhm. To je dobrý. Co myslíš, máme šanci vyhrát? No jo, sopro. A šance je u každého, že vyhraje. Tak. Drž mě palce, jdu enchantovat. Držím ti všech... Fire Aspect 2 na diamantovým, tak pojď a jdeme spojit se Sharpnessem, kolik to bude stát. Kam, ty máš Fire Aspect? Jo, na dia. 10 levů. Tak to jdu. Kde jsou ty emeraldy? Je? Co? No, koláčky. Já mám 44 diamondů. Tady někdo hoří. Tak pojď dám... O, tam nejdu, to oni mají dia armor. Stack a půl diamantů a hodím ti ten půl stacku. OK, je. 5, pojď 10, ať si to můžu spojit a můžu jim mít pomoct. 8. 10, jdu spojovat. Jestli lidi vyjou, tak já se jmenuji jako na Minecraftu, se jmenuji jako Vic.cz, jo? Tak abyste viděli. Tak to už viděli, ten tvůj nick. Ano, přitom při pozdravu. Tak já už mám stack a 6 diamantů. Mm, já mám celkem hustý diameč. O, tam nejdu, oni mají dia armor, to mě zabili ještě. O, už je červený, se jsem dostal červený. Červený u Nexu. No, aspoň se k němu blíží zatím. Ale dobrý je, že nemáme ubraný nic u Nexusu. No, zatím. No, nechci to překřiknout. Hořím. Tak skoč do vody. Rád bych, nenašel jsem ji, sakra, kde to je tady? Ha, stihl jsem mu to sebrat, ty věci. Fú, tak to jsem to měl hodně těsný, jsem mu to sebral, pozor. Tak, mám stack a půl dia a jdu za tebou.
Macharet! Zabil jsem ho. Jednoho z Red jsem zabil právě. O, kde jsi, kde jsi? Pojď sem. U Nexu jsem. Já tě vidím, počkej. Na. Hlídej, hlídej. To, jo, já. Mám 47. Já mám... On ten jeden přišel ze zhora, musíme si dávat bacha i na vršek. Oh. O, někdo tady je červený. Pojď sem dolů, ty šmejde. Bacha, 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 zapte ho, zapte ho. Je mrtvej? Dobré. A já už jsem full dia. Jo? Gratuluju. Mm-hmm. Tak chceš dát ty moje? Dia? No. Ne, napřu. Klidně si je nech. Já se bojím, že se naumřu. Počkej, jak já se zkusím udělat taky dia armor, počkej. Ničí ho na Nexus! Pojď, Koviku, pojď, zabiju. Já ti pomůžu. Rychle zabijem ho. Nemám málo hápek. Mrtvá? Ne. Já mám dvě srdíčka. Bacha. Jo, zdrhajte. Nejde blní ploty. Ne. Já taky mám málo. Ty mám nevřejmě. Tyva, tu zdáš srandu ze mě. Otevíš, šmejdi. Jo, zabil jsem je. Zabil jsem je. Dobrý, jsem mrtvý. Ty jsi mrtvý? Ahoj. Zatím ještě ne. Kjo. Oni tě zabili? No. Oh. Tak nějaký dobrý enchant. Pojď. Pojď. Prosím, já chci fire aspect. Prosím. Oh, já mám dia block. Pěkně. Tak pojď. Sharpness 3! Ne, a to jsi měl damage, diablok. To je jak na schvál. A pojď spojí mě. Sharpness 3. Víš, co se mi dneska stalo? Nevím. Tady na Game Teamu, ona je nově přidaná, no, minihra se tomu říkat nedá, jakože je kasino, že tam hraješ o tokeny, tak já se tam potkal normálně toho mýho fanouška. Jo. Jo, já jsem to chtěl spojit. Sharpness 4 a Knockback 2. Ten fire aspect hodím tam. No, já mám plnou truhlu věcí. Já mám plný inventář. Hm. Buď rád. Ale úplně... bobinama. No. Jako jsou třeba ironový brnění. A nebo kozenice. Bacha, jsou tady. Vidím. Já nemám na tenhle enchant. Jo, zabil jsem mu na jednu ranu. Pěkně. Tím diamečem. Když se tam všichni pozabijíte, já se tady těžím ty. Au. No, zase na jednu ranu. Au. Prosím.
Ne, nezabij mě, prosím. Jo, děkuju. Jo. Děkuju, kamarád. Děkuju. Ty mě zachránil. Je tady další. Jo, ty jdou teda pěkný raše. Ne, prostě zase. Já nedostanu ten fire aspect nikdy. Kamo, já si udělám ty golden apple. Takže to je to už mě štve docela. Tady je hrozně málo zlata. Ne, ne. Tady hodně zlata. Goro? No. Z enchantnutý zlatý jablíčka se dělá i z toho, ne? Z bloku, ne? Jako no, ne, tečka. Normální golden apple se dělá z normální goldu. No, já myslím, že jo. Myslím, že jo, no. Tak. Budu mít golden apple. To máš dobrý. Já bych mohl zkusit enchant na brnění. Zkusit nějaký enchant na brnění. No počkej, když mi jde. No, to je jedno. Kdy mi chodí, to hází strenčky. Jo. Mm-hmm. Bacha, je tam. Ne, jako, ne, že by mi to vadilo, ale... O, děkuju. O, strange. Přesná strange, no. Pojď. Pojďte. To prostě nedá tady. Ale se to nedá. Kde jsi? Já se teďka snažím dostat k ním. K ním? No. A dostal jsem se celkem daleko. Ale když po těch, až bude, až jakože celá hra skončí, až no. Jakože uplyne čas, tak bude autodestrukce, takže který tým bude mít víc životů na Nexusu vyhrál. Jo, tak to jsme na těmi. Mhm, mají 55, no. Ale už jim to ničí taky někdo. A to pěkně dost. Jo. A já se k němu taky už blížím. Já jdu taky. Schovat. A už ne, už ne. Tam je líp, tam se jedne. Sakra. Pomoc! Pomoc! Kráso, prostě to nejde, když tady mají všichni kill auru. Jo no. Ale dobrý, zatím furt vyhráváme. Zabíj ho. Jak za ním plujete. Já jdu taky. Já ho teďka obchutil, on má totiž pruta. Pod vodou jsem tak nemá šanci. Nádech. Mě by zajímalo, kolik je tady fází. To mě taky. Je hajzl.
Ty vole, prostě jde ty vole, on mě hituje na 10 bloků dopředu. Červené. Já zkusím zase k tomu Nexu. Se najím. Na střed bych moc nechodilo. A ty jsi tam kdo? Teda obestavět toto. Dobrý, někoho jsem právě zabil. Děkuji ti moc, ty jsi mě zachránil. Kdo? Ty. Fakt? Tak bych byl tvej. To jsi byl ty? Jo. Ty jsi mě zachránil. To máš dobrý. A někdo teďka po mně jde. Já jsem musel zavřít dveře, kvůli tomu, že že se zapla pračka. No, já jsem mrtvej. A někdo je teďka u Nexu. No, já jsem mrtvý, já jsem umřel. Bacha, někdo se taky blíží k Nexu zrovna. A zase od znova, tyjo, enchantovat. No, on je povídej. Já už jsem na to vykašlal, prostě chodím s tím základním. Už. Jo? Po tom, co mě zabili. Tyhle to nejdeš tady, zabijej na jednu ránu. Tyhle to prostě nejdeš, mají kill auru. To snad ještě projedeme. No, já znova umřu, ještě mi řekni. No já už jsem umřel prostě dělat tolikrát. Neumři. Oh. A dokonce jsem sebral nějaký věci, diamantový krumpáč. Tak, kdo vás má tím krumpáčem diamantovým? To má kolik? 4, 5, no. Já. Neee! Mrtvej. Hej, ty si stěžuj ty káso. Já furt umírám. Já taky. Já umírám každou minutu, ani ne. Já jsem umřel tím mečem, co jsi mi dal. No, já jsem umřel s tím Sharpness 3 a Fire Aspect 2. Ale proč se ještě ani nemůžu hitovat, no tak to je potom na prd. Jako prostě já do nich tady mátím a prostě jim to neuberá ani slíčko, oni mě ťuknou jednou a jsem mrtvý. Přesně. Zase. No, jsou tady zase. Mě se všech nejvíc štve. Co? Ta holka, že k nám furt chodí. No. Ona umře a hned má zase další díra. Přesně. Dobrý, teďka jsme tady někoho zabili. Teďka tady má někdo invisibility, no to je přes skvělý. Dobrý, toho si podaj. Nexus. Máš? Jo. Jo, přesně, máš problém. A furt vyhráváme. To je dobře. Někdo k Nexu, někdo k Nexu. Dobrý, zrovna umřel. Ha, ha, ha. A já mám ten jeho meč. Sharpness 3. Wow. Železný. Já mám na meči Sharpness taky 3. Nadia. Tak. Vrať. Vrať. Co? Jsi někoho něco čorkal? Ne. To jsem si zabil já na kanálu. Tady furt někdo to skáče do toho a furt na mě kýká. Hele, Nexus, sleduj, vyhráli jsme.
No, vyhráli jsme, uhu! Tupí. Yes. Počkej, posové, vidr. Pojď na vidra. Vyhrál. Tak ještě si je můžem zabít. Jop, vyhráli jsme. Krása, já se nemůžu dojíst. Byl malejka je laxer, no to se mi jebne. Yes. Paráda. Tak to, tak se rozloučíme, tak pojď. No. Tak pojď znova na Annihilation, ať se nám rozloučíme. Jasně, jedničku zase. Jo, a potřeba na server 3, tam jde 0 hráčů. Jo. Jsem na trojce. Já taky. Tak to ukončím třeba tady takhle rovnou. Můžem. Tak jo, nějak mi to tam panešek ukončíme, děkuji vám za skvělý, ufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomněte ho ohodnotit, rádi si vaše hodnocení přečteme, bylo to takový dobrý videjko, co? Mhm. Já ufám, že třeba ještě někdy zahrajeme spolu, že tady to nebylo naposledy. Aha, a určitě na můj kanál taky, budeme natáčet s Gorem. A jo, tak mě už tak prostě pošleš, abych ho mohl dát do popisku tohohle videa. O, OK. Tak jo, a my se s váma teda pro dnešek loučíme a zase někdy ahoj. Ahoj.